tady scházíme na tréninku vlastně po kratší pauze a hráči absolvují úvodní testování s ohledem na analýzu složení těla, kolik mají procent tuku, kolik mají kilogramů svalů. Potom absolvují vytrvalostní test, je to vlastně běžecký test specifický ohledně zatížení k florbalu a do konce týdne potom absolvujeme ještě další testy silového charakteru v posilovně. Až on není o to úplně, na co se konkrétně zaměřím, spíš jde o to, aby ta příprava byla co nejindividuálnější z požadavky na to daného hráče a tím se letos posouváme trošičku dál, tím, že máme určitý technologické vybavení ohledně měření rychlosti na tyči, ohledně odrazových desek, ohledně měření rychlosti, takže ty kluci vlastně budou mít takovou, řekněme, taky větší test, který odhalí, jestli víc silového charakteru, víc rychlostního charakteru. A na základě toho testu potom vytvářím tréninkový program, tak aby to směřovalo k té sezóně, ale zároveň v té sezóně je potřeba potom na to navázat, protože tam jsou určitý vrcholy. Příprava bude hodně specifická po té koronavirové sezóně, protože my budeme potřebovat dohnat určitě to herní manko. A v tuhle tu chvíli nejsme schopni říct, jak rychle se bude uvolňovat. Doufáme, že rychle a maximum času, co půjde v tom létě, budeme chtít strávit herní přípravou. Věřím, že se zúčastníme letos turnaje Czech Open a určitě nás bude se čekat série přípravných zápasů, jakmile to bude možné. Do té doby potřebujeme vlastně dohnat, tak jak už jsem zmínil, to herní manko, protože my jsme téměř celou dobu trénovali jsme spíš kondičně. Já jsem rád, že kluci jsou hladoví a po té sezóně, kterou jsme nemohli dohrát nebo skoro vlastně vůbec odehrát, tak jsme se domluvili jenom na dvou týdnech přestávky, kdy si dali takhle volno a dneska vlastně začínáme a díky tomu, že můžeme začít trénovat i v hale, tak se chceme co nejvíc právě vrhnout ty energie směrem k té florbalové specializaci. My vzhledem tomu, že musíme samozřejmě jednat v souladu s vládními opatřeními, tak jsme podnikli mnoho nezbytných kroků k tomu, aby jsme tu tréninkovou činnost mohli obnovit. Samozřejmě klíčovou roli v tom hraje informovanost u různých autorit ohledně možnosti spuštění tréninkové činnosti, nastavení spousty interních procesů v rámci bezpečnosti zdraví našich hráčů. A tím asi nejzásadnějším faktorem je schválení obnovení tréninkové činnosti krajskou hygienickou stanicí. To je jeho město.